teď pojďte spolu s námi na Kralupský zimní stadion, kde se konal karneval na ledě. Karneval Domu dětí a mládeže se stal již tradicí. Zajímavým maskám patřila celá ledová plocha zimního stadionu a po celou dobu jim vyhrávala hudba. Nejčastěji byly slyšet oblíbené dětské písně od skupiny Maxim Turbulence, Standy Hloška, Michala Davida a dalších oblíbených zpěváků. Nechyběly ani světelné efekty. Pracovnice Domu dětí a mládeže připravily pro děti různé hry a soutěže. Objížděli metu nebo podjížděli pod překážkou. Někdo odvážně, jiný zase velice opatrně. Ti nejmenší zdolávali některé z úkolů společně s jedním z rodičů. Zapotili se i u sbírání barevných míčků. Za jejich snažení je čekala sladká odměna a plyšová hračka. Došlo i na vyhodnocení nejhezčí masky karnevalu, kterou byl v letošním roce malý sněhulák. Každý účastník dětského karnevalu si nejen dobře zabruslil, ale také se dobře pobavil. Všichni si domů odnášeli diplom za účast.